No konečně. Tak čau čau, čau čau, zdravím všechny Radstar Huntry i Radstara. Už jsem se konečně trošku zregeneroval na to, abych byl schopný jet. Včera jsem to úplně nedával. Je to hodně náročný takhle v tom dlouhém týdnu. Ale dneska už jsem úplně fit. A zkusím si dneska teda ten SRM. Uvidíme, kam dojedeme. Pojedu s tou Audinou, protože za prvý u Subaru nevím už, co mám za setupy, a za druhý jsem vlastně nedávno zjistil, že to Subaru se ani nepočítá do nějakých těch žebříčků a já chci být vždycky ve všech žebříčcích. Takže dneska zkusím SRM s Audi 200. Zdravím Vlada i Falka i všechny ostatní. A uvidíme jak dalece přežiju. A případně bych potom zkusil ty historiky a test ty jezdy. Jo, záleží, jak se mi povede v tom SRM, protože tím realistickým poškozením je to vždycky takový, jako může to skončit každou chvíli. A uvidíme kam se dostanu. Takže Group A8, jsem si tady to Audi, jenom si dám nějakou asfaltku. Nevím úplně, co tam bude. Tam bude za RZ-ty všechny. Ale dám si tady nějakou. MB aspoň potrénuješ na šnika, no tak to nevím. Tím bych asi daleko nedojel, no. Dobrý pocit. Ale tady ta Audina, s tou jsem jelo minulýho toho šnika krásně a docela jsem si ji oblíbil. Levá 4, 70, levá 5, opatrně, most, pravá 3, 70, levá 1, váže, pravá 1, táhlá, 60, levá 1, řízí, pravá 2, řízí, 250, Relax musí být, přesně tak. Levá 6, 350. Já ho teda tenhle týden moc mít nebudu, ale asi to trošku vynahradím ten další. Stop. Levá 4, neřeš, zavře. Pravá 5. A my to v práci teď pak hodně. Levá 3, zavře. Stop. Kolega můj má dovolenou, takže vlastně jsem tam jakoby na to sám. Levá 4. A do toho máme historicky největší vlastní objemy. To mi jakoby slyšel. Pravá 5, levá 1, levá 1, utáhne 80. Sobotu pracovat, já budu taky sobotu pracovat, no. Pravá 1, řízí 80. Most, pravá 4, levá 4, 120. Levá 4, dlouhá linie, utáhne 3, 80. Levá 1, pravá 3, řízí, 180. Falko, prosím tě, dělám, jmenuje se to Knihobot, prodáváme. Je to vlastně takový online antikvariát. Prodáváme vlastně knížky různý, použitý i nepoužitý, to možný.
Je to v podstatě takový moderní online antikvariát, no. A já tam jsem na expedici a v podstatě rozdávám práci všem ostatním. Pravá 2, řízí, levá 5, 400. Přes horizont, 250. A nejlepší na tom je, že to mám jako asi 5 minut pěšky od baráku. Pravá 4, řízí, 180. Levá 5. Pravá 3, utáhne, poloviční, levá 1, řízí, 120. Dobře, teď jsem se podíval do chatu, ale... Pravá 3. Ale tohle je dobrá zkratka, ale za 28 vteřin tohle levá je dobrá pět, zkratka. Pravá 3, stop. Levá 4, 140. Pravá 2, plus, chceš rozdávat tak, aby na tebe žádná nezbyla. No já jsem tam ještě krátce, tak se to musím ještě pořádně naučit, víš, Alko. Pravá mírná, 120. Je to musím pořádně podchytit. Opatrně. Levá 4, pravá 2, levá 3, 140. Most, levá 4, 200. Most, pravá 4, zavře, 250. Takže kdybyste potřebovali se objednat nějakou knížku, třeba jak vyhrát prostě VRC, tak mi klidně napište. Nebo vám zařídím i nějakou slevu. New Yorker, to je v New Yorku. To je dobrá adresa. Pepo, čau, čau. Tadhle jsem dělal ve skladu menším nakladatelství. Pak ti k závidění, hodně fyzicky náročný, dokud jsem si tam záda, no. To se stane, no. Ale já jsem si to jako v podstatě, já jsem si to vybral, já jsem chtěl mít něco trošku víc jako fyzicky náročného. A ono to je takový, jako, že to je tak jako v rámci jako mezí, že to není to úplně jako jít pracovat do dolů, ale zároveň to není, že prostě 8 hodin sedím a koukám jenom do počítače, a protože to mi jakoby vůbec už nevyhovovalo poslední dobou, takže jsem to prostě potřeboval změnit. A teď se jako cítím o dost jakoby líp, hlavně i líp. Tak, je, uvidím, jak to půjde do budoucna. No. A je to asi jedno, jestli si dokurvíš ty záda tím, že sedíš 8 hodin prostě v jedné pozici, nebo jestli děláš nějakou fyzickou práci. No. Zatím je mi vlastně spíš líp, jako cítím líp. No. Jirko, ahoj, díky za ten follow a vítej tady. Jak jsi na nás přišel? Jezdíš taky RBRko? Minulé 2 roky jsem každé léto v datárce vynášel chladničky, pračky do domu a bytu. No, tak to už je fakt jako fyzická práce. Já jsem v datártu jsem chodil taky na brigády, ale teda jenom jakoby do skladů, no. Tam většinou jako tyhle ty věci jako ledničky a tak to mi jako nedělal. Jezdil jsem VRC, tak to ti doporučuji RBRko rozhodně, protože to je zase trošku jiný level, sice jako z hlediska nějaký grafiky a tak, je to samozřejmě založený na hře, která má prostě nějakých 20 let, ale pokud hledáš jakoby zážitek, řekněme, co nejblíž nějaký
realitě, tak to určitě není VRC. VRC je hra, jo, a někoho to baví samozřejmě, to je v pohodě, ale většina jako lidí, co hledá nějaký víc realistický zážitek, tak většinou jakoby ji najdeš právě tady na RBRku. Takže jestli to chceš vyzkoušet, klidně mám tady určitě i v popisku kanálu, tak mám odkaz na náš Discord TTR, kde máme prostě naši komunitu a tam ti lidi určitě poradí, kdyby jsi třeba něco nevěděl nebo tak, chtěl jsi se zeptat, protože někdy to může být ze začátku třeba trochu náročný pro někoho, ale určitě, když se přidáš k nám, tak ti tam poradíme. A já teďko pojedu právě tady ten Sim Rally Masters, což je nějakých 360 km dlouhá rally. A uvidíme, jak daleko dojedu. Je to vlastně takový rally endurance. Je to jeden vlastně z nejoblíbenějších, bych řekl, šampionátů na tom maďarském pluginu. A já se pokusím ho přežít, protože tohle je vůbec umění dojet do konce. To málo kdo dojede tady to do konce. Tady máš, když se podíváš, nějakých 43 RZ. V dílce myslím nějakých 360 km. A pokud je tam realistický damage, tady máš v tom RBRku realistic, který je až moc realistický. V podstatě my jezdíme třeba na reduced, což je trošku jakoby taková lehčí verze a vlastně mi přijde v podstatě jako realističtější než tady ta realistic, protože tady občas jakoby někde jen tak jako ťukneš, třeba záleží jak na který trati, prostě někdy tady jen tak jako ťukneš třeba autem a hned seš prostě v háji. Ale o to je to jakoby těžší a vlastně tě to nutí k tomu nedělat chyby. Takže já přestanu kecat a půjdu se pustit do toho. Jdeme samý asfaltový jerzety, koukám. Takže to nejedeme. Hele, tady je dokonce gravel, takže to bude zajímavý. Bude trošku odbočka, ale jinak většina je asfaltová. Jdeme do toho pustit. Držte palce, snad někam dojedu aspoň. Nezabalím to tady na Sorici hned. Ano, přesně tak, jak píše Falko, že ta Reduce mi přijde taky jakoby taková víc reálnější, no, že ta realistika je spíš hodně těžká, že fakt nemůžeš udělat chybičku. Zase pro někoho, kdo fakt jakoby hledá nějakou výzvu, ideální. Jo, Pepo, oni to totiž prodloužili, oni měli nějaký problém s nějakou RZ-tou. A normálně už by to končilo, ale oni to prodloužili. Dokonce snad i dělali nějaký resety, možná, že tomu Jackovi to nakonec taky jako resetnou. Nebo resetnuli, nevím jak na tom je. A myslím, že psal, že nakonec mu to snad resetnou. Tak jo, hele, držte palce, budu se snažit nějakým způsobem to dojet. Nebudu moc tlačit. 3, 2, 1, jeď. Tak abych fakt jakoby jel. Krátká, pravá 2 plus, levá 3 plus. Pravá 3, utáhne 60. Levá kosa, neřeš, pravá kosa. Pravá 4, levá kosa, neřeš, 70. Pravá kosa, neřeš. Levá 6, pravá 3, pravá 3, utáhne 2, levá 6, neřeš. Pravá 4, kope, levá 3, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, táhlá, konec utáhne,
levá 2 plus, dlouhá, táhlá, 150. Pravá 2 plus, nezeš, levá 5. Klikaté, pravá 5, poloviční, 70. Krátká, levá 4, nezeš, pravá 3, dlouhá, konec utáhne, 2, linie, levá 2, nezeš. Pravá 2 plus, levá 3, zavře, pravá 2 plus, levá 3, nezeš, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, levá 2, dlouhá, konec utáhne, 70. Levá 4, 60, levá 3, bacha, stop, pravá 3, nezeš, utáhne 2, zavře, tyčky, uvnitř, levá 2 plus, trochu zavře. Pravá 3, stísněná, levá 5, pravá 4, utáhne 2 plus, levá 2, dlouhá, táhlá, utáhne. Pravá 3, levá 5, dlouhá, 200. Bacha, bacha, brzda, hrboli přes, váže, levá 5, pravá 4, kope, levá 3 plus, krátká, pravá 3, brzda, pravá 3, utáhne, krátká, levá 5, pravá 2 plus, nezeš, trochu zavře, levá 5, krátká, levá 3, pravá 5, dlouhá, 60, levá 3 plus, dlouhá, 60, krátká, pravá 6, krátká, levá 4, 80, bacha, pravá 2, táhlá, 80. Tady Falko spadnutý v příkopu. Pravá 5, dlouhá, 70, levý vracák, utáhne, 70. Pravá 3, trochu utáhne, 60, levá 2 plus, 120. Pravá 4, nezeš, 70, pravá 4, zavře, levá 3, utáhne, 180. Pravá 6, 100, krátká, levá 4, řízni, pravá 5, řízni, krátká, levá 4, nezeš, brzdi přerušovaně, pravá 2, nezeš, levá 5, bacha, pravá 2, pravá 4, poloviční, 400. Drž se vlevo, 100. Retarder zleva, 300. Bacha, bacha, stop. Levá 5, dlouhá, utáhne 2 plus, 120. Asi hrál mnou druhou rukou normálně. Bacha, napádlo. Pravá kosa, 80. Levá 5, dlouhá, 140, stop. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, bacha, bacha, levá 5. Malej skok, pravá 1, do kopce. Slepice. Levá 5 plus, řízni, levá 2, přes horizont, pravá 3, nezeš, přesně, 100. Bacha, levá kosa, přes horizont. Krátká, pravá 4 plus, levá 6, 100, bacha, bacha, pravá 5, přes horizont, brzdí levou, brzda, levá 5, bacha, váže, pravá 2 plus, levá 4, nezeš, pravá 6, 60, levá 3 plus, nezeš, 70, pravá 4, dlouhá, utáhne, nezeš, na výjezdu, balík na vnitřku, levá 4, nezeš, utáhne 3, 100, krátká, pravá 3, nezeš, levá 6, malej skok, levá 3 plus, nezeš, pravá 4, na most, levá 4, nezeš, levá 3 plus, přes horizont, zavře, pravá 3, 60, levá 6, dlouhá, levá 4 plus, přes kopeček,
pravá 3, poloviční 60. Levá 3, řízí, pravá 4, utáhne přes horizont. Levá 5, pravá 4, levá 3, krátká, pravá 4, levá 4, trochu utáhne. Levá 5 plus, dlouhá 60, kope, pravá 4, dlouhá 80. Levá 5 plus, dlouhá 140. Pravá 6, dlouhá, levá 3, drž se uvnitř, pravá 3, levá 4, 60, pravá 6, trochu utáhne, 120, levá 6, dlouhá, 80, brzda, pravá 2, rozšíří, 120, pravá 6, dlouhá, utáhne 3 plus, 80, levá 3, dlouhá, drž se uvnitř. Pravá 3, dlouhá, táhlá. Levá 4, dlouhá, neřeš, trochu utáhne. 80. Pravá 3 plus, 80. Krátká, levá 3 plus. Pravá 4, trochu zavře. Krátká, levá 4 plus. Pravá 3, neřeš, kope, levá 4, dlouhá, váže, pravá 3, rozšíří, 180, bacha, bacha. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3, levá 3. Pravá 2 plus. Levá 3, hodně dlouhá, otevírá, 5 plus, 140, bacha, bacha. Pravá 4, poloviční, utáhne, malej skok, šutr na vnějšku, váže, levá 4, neřeš, 100, pravá 4, zavře, levá 6, klikaté, 60, levá 6, 160, levá 6, bacha, brzda, pravá 2, táhlá, 60, levá 4, plot na vníč, krátká, levá 4 plus, neřeš, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, krátká, levá 5, 60, levá 2 plus, zavře, klikaté, pravá 4, trochu zavře, levá 3, řízni, zavře, váže, pravá 4, hodně dlouhá, otevírá, 120, levá 6, neřeš, trochu utáhne, 80, pravá 6, dlouhá, 100, levá 4, neřeš, pravá 5, 150, bacha, drž se vlevo, 70, retardér zleva, 140, pravá 4, levá 3 plus, 100, pravá 3 plus, utáhne, levá 3 plus, dlouhá, 100, kope, bacha, drž se vlevo, retardér zleva, 70, pravá 5, kope, 150, levá 5, klikaté, levá 6, pravá 3, poloviční, otevírá, 140, pravá 4, 70, levá 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 3, neřeš, levá 3, přes kopeček, 50, pravá 3, cíl. No, dlouhá náročná, takhle na začátek. Nebyla to žádná palba, ale je to dojetý, je to bez SRK, je to bez nějakého škrábance, takže dobrý. Chtěl jsem to teda fakt jako hodně na save. Protože opravdu bych nerad skončil takhle třeba jako v první rezitě. A přece jenom, abych to auto dostal taky trochu ještě do ruky. Ale dobrý, není to tak hrozný. Někdo je i za mnou. To tady jelo, hele. 86 lidí už to tady jelo.
mojí třídě a já jsem 48. No, takže takovej krásný střed. Turbo Racing, hele. Toho znám. Vidíš, ten je na tom stejně jako já. Je dobrý, Trabant to máš za sebou. Ale porazil mě jeden favorit, hele. Tady Nestor, o 2 vteřiny mě porazil favorit. A někdo s Ladou mě tady porazil. Ale to nevadí, ale já jsem to jel fakt hodně, hodně na jistotu. Vím, že bych mohl tady zatáhnout i víc, ale nechtěl jsem radši, kdyby náhodou, jo, protože tady jakmile prostě se ti něco trošku utrhne, jo, tak buď končíš úplně, anebo si rozbiješ to auto a pak prostě tady tolik prostě RZ, jako budeš trpět, jo. A to fakt nechci. Asi chcete povídat s emotikonama, jo? Dobře, no. Jak si přejete? Já si pamatuju ještě, jak se to dělá. Aha. Nevím, jestli jsem to zapnul nebo ne. Jo, teď by to mělo fungovat. Tak si dáme emotikonový Dragoše, nevím, neumím to vyslovit, ale jedem. Krátká. Levá 3, zavře. Poloviční, stísněná, 120. Pravá 4, levá 5. Pravá 5. Levá 3, utáhne, zavře. Pravá 3, neřeš, kope. Levá 6, utáhne. Bacha, kope. Pravý vracák, 120. Levá 5, 80. Levá 4, utáhne, kope. Pravá 3. Levá 4, zavře, kope. Pravá 6, 100. Brzda. Levý vracák, uvnitř pozor. Pravá 4, krátká, zavře. Levá 4. Pravá 3, zavře. Poloviční, levá 3. Pravá 3, bacha, levá 5, utáhne, drž se vlevo, brzda, pravý vracák. Jo, ale dobře, že jsem ho vzal. Štěstí, že není vypínací. Levá 6, stop. Já se tam vyhýbal Falkovi. Pravá 3, zavře, levá 3. Měl nějakou poruchu. Pravá 4, krátká, levá 4, poloviční. Pravá 5, bacha, brzda, přes horizont, levý vracák. Astro, ahoj, vítej. Pravá 3, utáhne.
poloviční, levá 3, pravá 4, rozšíří, poloviční, kope, bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 160, pravý vracák, levá 4, pravá 4, levá 5, utáhne, drž se vlevo, pravá 5, utáhne, přes horizont, 70, levá 5, mínus, pravá 6, mínus, 180, levá 6, pravá 5, 200, levá 4, dlouhá, 150, bacha, bacha, pravá 3, zavře, kope, přes horizont, neřeš, 70, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, levá 6, 60, pravá mírná, 80, levá mírná, 80, levá 5, kope, pravá 3, zavře, levá 5, pravá 4, neřeš, levá 1, pravá mírná, přes horizont, levá 5, pravá 1, kope, levá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře, venku pozor, pravá 4, mínus, krátká, pravá 4, levá 4, pravá 4, zavře, levá 4, dlouhá, 160, pravá 3, zavře, přes horizont, levá 4, pravá 4, levá 4, zavře, pravá 4, pravý vracák, pravá 4, bacha, levý vracák, zavře. Ale že ten Falco tady má problém, jo, v každý druhý zatáčce dneska koukám. Levá 3, utáhne, pravý vracák, levá 5, pravá 3, neřeš, poloviční, levá 3, bacha, bacha, levá 3, pravá 3, neřeš, levá 3, bacha, pravá 3, zavře, klikaté, 100, pravá 4, neřeš, drž se vpravo, levá 4, pravá 3, bacha, bacha, přes horizont, levý vracák, pravá 4, levá 4, dlouhá, levá 4, zavře, pravá 4, zavře, bacha, levá 3, pravá 3, levá 4, krátká, bacha, pravá 1, zavře, levá 3, levá 1, utáhne, pravý vracák, utáhne, pravá 3, levá 3, dlouhá, otevírá, 200, levá 3, rozšíří, 80, levá 3, pravá 1, neřeš, drž se vlevo, drž se vlevo, přes horizont, pravá 4, zavře, levá 4, neřeš, pravá 3, zavře, bacha, bacha, pravá 1, neřeš, levá 5, další Falco, tyjo, to už je snad čtvrtý za tuhle RZ-tu. Pravá 3, levá 1, otevře, utáhne. Pravá 4, zavře. Levá 4, pravá 5, 120, bacha, pravá 3, neřeš, levá 4, krátká, pravá 3, neřeš, zavře. Levá 6, 100. Pravá 4, dlouhá, mínus, pravá 3, levá 4, dlouhá, utáhne 3, 140, levá 4, pravá mírná, za cílem, dobrý. Za cílem, dobrý. Tak přežili jsme dvě RZ-ty, no, na rekordy to úplně není.
Ale jak říkám, jedu hlavně na jistotu. Chtěl bych se jakoby dostat co nejdál hlavně. Jo, hele, 43. místo, takže zase zlatý střed. Tak. Já vám tam zapnu zase chat, normální. Abyste mohli vyjádřit své pocity. No A konečně. byla to dlouhá RZ, ano, Radstare. Bohužel to, nejsem tak dobrý, abych to dokázal přepnout během RZ. No tak, opravy žádný, ale mám jenom lehce. Bylo prej. No. A jdeme dál. Co pak je tohle z toho za RZ-tu? Rata RTC. A je to Bergheim. Let's go. Jo, já mám to pravý sklo mám prasklý, jak jsem tam trefil nějakou tu tyčku, nebo co jsem to trefil. No, tak dobrý. To nic není. 3, 2, 1, jeď. Váže, pravá jedna, nezeš, 60. Už to je Pravá tohle. 5, levá 6, na šotolinu, 100, opatrně, levý vracák, nezeš. Šotovina klouže hrozně. A tohle auto a ručka si Pravá moc 4, netýkají. dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, váže, krátká, pravá 3, levá 2, stop. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, nezeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80, opatrně, levý vracák. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, krátká, pravá 3, levá 2, 80. Opatrně, retarder zleva, váže, levá 1, nezeš, dlouhá, 50. Pravá 5, levá 6, na šotolinu, 80, levý vracák. Pravá 4, dlouhá, utáhne, váže, levá 4, váže, levá 2, pravá 3, táhlá, váže, levá 2, 60. Pravá 4, 60. Levá 3, dlouhá, opatrně, váže, levá 2. Pravá 4, nezeš, utáhne 2, stop. Levá 2, 100. Pravá 3, řízní přes horizont, 50. Levá 2, řízní. Pravá 2, rozšíří, 250. Bacha, bacha, krátká, pravá 4, váže, levá 2, nezeš, pravá 3, přes horizont, kope. Levý vracák, 40, přes horizont, váže. Pravá 3, řízní, váže, levá 4, řízní, pravá 1, nezeš, levá 3, řízní. Levá 3, přes horizont, pravá 2, nezeš, 70. Krátká, levá 2, nezeš, pravá 4, bacha, bacha, kope, váže, pravý vracák, nezeš, levá 6.
levá 5, přeskok, pravá 6, bacha bacha, váže, levý vracák, 60. Pravá 6, přes horizont, krátká, levá 5, váže, bacha, pravý vracák, neřeš, klikaté, 100. Opatrně, levá 1, neřeš. Pravá 5, přes horizont, kope, levá 5, řízni, váže, krátká, levá 3, řízni, krátká, pravá 3, řízni, přes horizont, váže, levá 4, váže, levý vracák, pravá 3, pravý vracák, neřeš, levá 3, přes horizont, pravá 1, neřeš, 50, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, váže, pravá 4, kope, levá 3, řízni, 60, opatrně, pravá 1, přes horizont, zavře, pravá 3, váže, levá 2, neřeš, pravá 2, 60, levá 3, pravá 5, levý vracák, levá 6, pravá 3, neřeš, levá 3, neřeš, otevře, utáhne, 100, přes horizont, váže, pravá 4, neřeš, levá 3, neřeš, 50, levá 2, 50, levá 3, dlouhá, otevírá, skok, pravá 4, 50, rovně, kope, 60, pravá 3, krátká, levá 5, horizont, 50, opatrně, levá 2, neřeš, 60, levá 5, dlouhá, přes horizont, 50, pravá 5, dlouhá, kopeček, váže, levá 4, utáhne, 70, levá 3, řízni, váže, pravá 2, otevře, utáhne, 200, přes horizont, 80, pravá 2, rozšíří, 80, krátká, pravá 3, přes horizont, levá 5, 120, pravá 4, dlouhá, utáhne, přes horizont, levá 4, dlouhá, utáhne, levá 3, a máme to za sebou. A máme to za sebou, třetí rezeta. Tak teď už můžeme začít závodit, ne? Marko, hello, hello, welcome. A Pepa se naučil vybírat odměny. Gratuluju, gratuluju. Hele, driver is bad, GIF už je zabraný, jo, bacha na to. Žádný takový, ten je jenom pro předplatitele. Ono totiž ty animovaný nějak jinak nejdou. Nebo ono to možná nějak půjde, ale já jsem nepřišel na to já. A ještě večkej, schválně, já to zkusím, jestli to půjde tady ode mě, jo. Jsou nějaký nový funkce tady od Twitche.
Yes, geniální. Akorát, že to teda to, koukám, funguje. Že to funguje jenom v tom chatu. No konečně. Chatu pro Twitch. Jak je to černobílý, tak to ještě prohlubuje tu webku, no právě, to byl účel. Jofíku, čau čau, hele, nevíš, to nahrát přes ten BTTV emote. Hele, nevím. Je to možný. Ale ještě jsem na to nepřišel já. A kdyby to náhodou někdo třeba věděl a napsal mi to potom třeba do skupiny nebo do chatu. Já bych to klidně nastavil, jako jo. No a jdeme dál. 17,8 km RZ a nás čeká teďko, no, tak to je zvědavý. Obrazek mi něco říká. To je Vines Skalsko, jaj, ty brdě, to bude náročný, já si musím dávat hlavně pozor tam potom na tom konci. Abych tam nenapálil nějaký strom v tom lesíku. Falko! Falko je všude dneska. Ten bude uzdravený. Ale jako na těch Drazgoše třeba, tak tam jsou snad čtyři tyhle ty auta vyklopený, nebo tři, a na tom Isorice je taky jeden. Dva, všude je Falko dneska. Dneska je Falkův den. Věnujeme tento stream Falkovi. Levá dva, zavře. Uvnitř pozor, přes horizont, 50. Pravá 3, dlouhá, 40. Levá dva, utáhne, přes horizont. Pravá 4, most, zavře. Levá dva. Pravá 1, dlouhá, utáhne. Levý vracák, pravá 4, 60. Levá 2, pravá 2, 60. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 80. Krátká, levá 3, pravá 3, neřeš. Pravá 5, 120. Pravá 3, krátká, řízí, levá 4, 200. Levá mírná, 120. Přes horizont, levá mírná, 120. Pravá mírná, 100. Pravá 6, dlouhá, 60. Levá 2, neřeš, 250. Děkuji, čau, čau. To ty tady, já myslel, že máš dovolenou. Pravá mírná, přes horizont. Levá mírná, 140. Pravá 4, utáhne 3, zavře. Kope. Levá mírná, 100. Největší soustředění tady. Pravá mírná, 100. Levá mírná, lokace. Levá mírná, 150. Přes horizont, levá 6, 50, pravá 3, krátká, levá 2, pravá 4, řízí, přes horizont, pravá mírná, 160, levá 3, utáhne, zavře, 160, pravá 6, 100, krátká, pravá 4, neřeš, 160, pravá 4, řízní, krátká, levá 3, mínus, zavře. Levá mírná, 300. Klikaté, levá 4, ostrá, uvnitř pozor, 250. Levá mírná, 60, skok, 150. Pravá
pravá 5, pravá 4, řízní, utáhne, zavře. Levá 2, 250. Pravá 6, dlouhá, stop, levá mírná, 350. Přes horizont, 160. Pravá 6, dlouhá, 120. Levá 2, zavře, stop. Pravá 4, utáhne 2, 50. Ne, přesně tohle se bojím. Levá 6. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 180. Levá 5, dlouhá. Pravý vracák. Pravá 6, 70. Pravá 4, klikaté, 120. Levá mírná, levá 5, 120. Levá 1, řízní, levá 2, řízní, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2, pravá 2, stísněná, 70. Levá 5, pravá 2, plus, levá 5, dlouhá, 120. Pravá 3, krátká, zavře, 120. Levá 5, 140. Levý vracák, přes horizont, 140. Pravá 3, utáhne 2, levá 6, 120. Přes horizont, pravá 5, 150. Pravá 2, 250. Klikaté. Pravá mírná, 120. Levá 3, 70. Levá 6, 200. Pravá 3, neřeš, zavře. Levá 4, 300. Klikaté, 200. Pravá 1, 180. Pravá 3, dlouhá, utáhne, levý vracák, stop. Pravá mírná, dlouhá, pravá jedna, kope. Levá jedna, řízní, 60. Levá 4, řízní, přes horizont, horizont, drž se uprostřed, skok, 150. Pravá jedna, dlouhá, 50. Pravá 6. Levá 5, neřeš, levý vracák, pravá 6, 120. Levá 5, 140. Levá 4, 250. Pravá 5, dlouhá, otevírá, 250. Pravá 6, pravá 4, dlouhá, utáhne 2, zavře. Levá 3, krátká, přes horizont, pravá 4, krátká, levá 4, krátká, 60, levá 2, levá 6, levá 6, levá 6, 300. Levá mírná, 120, klikaté, 250. Pravá 4, dlouhá, 120.
Levá 6. Levá 2. Zavře. Pravá 4. Zavře. Pravá 3. Řízni. Hodně dlouhá. Utáhne 1. Váže. Levý vracák. 140. Levá 3, zavře, 140. Pravá mírná, pravá 5, dlouhá, 200. Levá 3, zavře, 180. Levý vracák, 120. Pravá 4, utáhne 2, pravá 3, špatný profil, 180. Levá 5, pravá 3, zavře. Levá mírná, 160. Levá 5, 350. Pravá 6, 140, pravá 6, 70, pravá 6, pravá 4, řízni, utáhne 2, zavře, levá 5, pravá 6, utáhne 4, přes horizont, 200, levá 5, přes horizont, 140, pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, 100. Levá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, 70. Pravá 1, pravá 6, 80. Levý vracák, 30, pravá 5. Levá 3, krátká, pravá 3, krátká, zavře, levá 3, levá 2, pravá 2, zavře, 120, pravá mírná, 200, bacha, levá 3, kope, 70, pravá 1, dlouhá, táhlá, levá 4, utáhne, levá 5, 60, levá 4, most, levá 2, cíl, dáme to ještě jednou. Yes. Tady jsem obzvlášť rád, že jsem to dojel. Tady je hodně takových zatáček, se kterýma jsem kdysi jako bojoval a hodněkrát jsem tady skončil. Jinak Jackovi přeju dobrou chuť, japonská káva, tak dobrý. A proč jedu s tím hrozným autem? Mně to auto nepřijde hrozný, mně přijde právě skvělý. Ale tak každý to máme jinak, no. A já jsem vlastně zjistil, že je oficiálně... Jakoby do toho SRM, tak třeba to Subaru se vůbec jakoby nezapočítává do nějaký té třídy. Že oni tam mají tyhle ty některé auta jakoby vyloučený. A samozřejmě já chci být v to nejvíc jakoby žebříčkách a proto jsem zvolil teďko jakoby jiný auto, který prostě se započítává do všech kategorií. A za druhý už jsem si na tom Subaru s těma setupama tolik jakoby pohrál, že jsem to úplně zničil a vlastně už nevím, co je, takže jsem to nechtěl riskovat, abych zase nedostal nějaký skákající setup tam a budu muset si tam ty setupy trošku porovnat. Pořád jsem živej. Tady na tu RZ-tu jakoby jsem fakt, za tuhle RZ-tu jsem fakt rád jakoby. Zase samozřejmě projel jsem tam spoustu těch úseků hodně opatrně, hodně jsem to prodal. Hlavně takový ty
hlavně takový ty úseky, kde fakt jsou tady ty rovinky, kde pak jakoby brzdíš do nějakých, jakože 4 utáhne 2, tak já prostě se bojím se to prostě s tím realistikem tady jakoby napálit fakt, abych vyloženě jakoby jel, radši to tam prostě prodám, no. Tady jakoby není kam jakoby vlátat, já vím, že stejně nemůžu jako tady nějak soupeřit o nějaký stupně vítězů nebo něco takového, a pro mě vlastně největší úspěch by byl, kdybych to vlastně byl schopný dojet celý do konce, jo. Ale k tomu nám ještě chybí hodně, protože nás čeká teprve 5. RZ. A tady budeme zase valím, no. Budeme valit a budeme si dávat hlavně bacha, aby nám to neuklouzlo na nějakým bordelu. Kterým jsou tyto RZ známé. 1, jeď, 160. Pravá 6, 60. Pravý vracák. Levý vracák, 50. Krátká, pravá 5, 200. Krátká, levá 5, krátká, pravá 5, levý vracák, 50. Krátká, pravá 6, 100. Pravá 4, levá 3, neřeš, 70. Pravá 6, 60. Levá 6, dlouhá, utáhne, 100, brzda. Pravý vracák. Krátká, levá 5, 180. To je hodně prodaný teda teď. Levá 5, neřeš, zavře. Pravá 5, dlouhá, 140. Bacha, brzda, klouže, pravý vracák. No, hlavně nezavrzit na tom zeleným svinstvu. Levá 4, 50. Znači, že si to vždycky uvědomím ve chvíli, kdy 80. na tom zabrzdím, až no. Pravá 5, bacha, klouže, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 3, 50. Pravá 6, 80. Levá 5, poloviční, 50. Pravá 3 plus, dlouhá. Pravá 6, 120. Levá 5, dlouhá, neřeš. Levá 6, brzda, 70. Bacha, drž se vpravo, retarder zprava, 200. Levá 6, hodně dlouhá, 120. Pravá 6, hodně dlouhá, utáhne, otevře, 60. Levá 5, dlouhá, neřeš, 100. Levá 6, dlouhá, 100. No, to je přesně ono. Co málem bylo. Retarder zleva, 120. Levá 6, pravá 6, neřeš, levá 6, 300. Bacha, pravý vracák, 80. Levá 4, 70. Pravá 4, neřeš, 80. Levý vracák, neřeš. Krátká, levá 5, 180. Levá 6, pravá 5, dlouhá, utáhne, neřeš, 250. Krátká, pravá 6, 50, krátká, levá 5, 100. Bacha, levá 4, dlouhá, utáhne. Pravý vracák, neřeš. No, je to svinský.
Levý vracák, 50. Jak na tom člověk trošku přibrzdí, tak je to. Tak je to v háji. Pravá 4, 60. Pravá 3, 50. Levá 2, neřeš, 80. Pozdě, levá 2, neřeš, 50. Pravý vracák, váže, levý vracák, 40. Krátká, pravá 5, neřeš, 50, pravá 4, 250. Pravá 6, dlouhá, 80. Brzda. Pravá 3, táhlá. Levá 3, dlouhá, utáhne, neřeš, 100. Pravá 5, váže, levý vracák, neřeš. Do cíle. A máme to za sebou. Yes. No tyhle ty dvě poslední byly teda náročný, no. Já mám radši ty prostě spíš ty techničtější tratě, jak jsou tam tyhle ty velký jakoby rovinky. A to ještě tu maximálku a tak, tak já se prostě bojím to tam úplně napálit, protože pak se přesně stane to, že tady zabrzdíš na nějakým bordelu zeleným a podobně. A to mi dělá velký problémy pak. Ale dobrý, hele, 29. ze 79 lidí, co jsem dojeli. No a jdeme na 6. RZ-tu. Teprve na 6. RZ-tu. Už mi přijde, že už jich mám za sebou třeba 12. Jako. Ale je pravda, že tady byla Sorica, která má 15 km, pak tady byl ten Vinec z Kalsku, který má skoro 18. Takže ono to tak v podstatě vychází. Dáme takovou kratší, 7-kilometrovou. Si třeba oddechnu na chvilku. Komáro. 3, 2, 1, jeď, 30, pravá 4, minus, řízni, levá 5, pravá 6, 100, levá 4, zavře, klouže, most, 180, pravá 4, zavře, most, levá 6, 70. Pravá 3, řízni, levá 1, řízni, pravá 4. Pravá 6, 50. Levá 5, pravá 1, řízni, levá 2, řízni, 100. Pravá 4, řízni, 60. Levá 5, utáhne 2. Pravá 6. Levá 3, řízni, 100. Levá mírná, pravá 1, řízni. Levá 2, řízni. Pravá 5, 180. Levá 4, řízni. Drž se vlevo, opatrně. Retardér zleva, přes horizont, 100. Pravá 4, levá 2, řízni. Levá 5, dlouhá.
4, utáhne přes horizont, levá 3, mínus, řízni, 250. Pravá 6. Byl tam někde, 5, 200. Ani jsem si nevšiml. Opatrně, levá 2, zavře, pravá 3, utáhne, poloviční, 80. Pravá 4, dlouhá, otevírá, 100. Levá 6, pravá 5, krátká, levá 3, zavře, most, 80. Levý vracák, řízni. Levá mírná. Pravá 1, řízni, 140. Levá 1, řízni. Pravá 5, 60. Pravá 4, zavře, klouže. Levá 5. Pravá 4, 300. Přes horizont, 140. Pravá 6, 250. Opatrně. Levá 2, řízni. Pravá 2, řízni. Levá 1, pravá 1, 80. Levá 3, utáhne, most, pravá 5. Za cílem, dobrý. No, dobrý. Tohle byla taková kratší, tak jsem si trošku oddechnul teďko. Maličko. No, a jestli docela se posouvám trošku vejš. Tady už 24. místo, ale samozřejmě někdo třeba vypadává a tak, takže se to posune, ale dobrý. Dneska takový endurance stream, no uvidíme jak dlouho vydržím, Falko. Pokud jako bych to dojel, tak to určitě bude endurance. Přesně tak, Rastare, výhoda je, že se zlepšuju, i když jedu jak šnek. Ale o tom to je, prostě je to endurance, že jo, není to o tom prostě vypálit všechno naplno a půlce legu nemít energii a být úplně v háji. Je o to to udržet a přežít. Kolik máme v prvním legu vůbec tady těch 25? No a teprve jsme v sedmičce, jo. Kdo pak mi to tu loupe perníček? Ježíš, Falko, ty jsi fakt bávem. Děkuju moc. Ty to tam někdy budu muset taky poslat. Abys mi za to mohl vynadat pak. Jezdíš pro radost. Tak jdeme na planinu, no. Víme, co to dá. Proč mi dal 96? Já neloupu, já přidávám. Děkuji ti. Na zadělání nového těsta. Kdyby se mi něco odlouplo. Krátká, levá 6, 60, pravá 6,
kope, 70, opatrně, skok, 180. Krátká, pravá 5, pravá 4, 80. Pravá 3 plus, 80. Levá 6, 120. Pravá 6, hodně dlouhá, 120. Levá 2, bordel, 60. Bacha, levá 5, přeskok, drž se vlevo, 100. Krátká, pravá 5, váže, kope, pravá 3, dlouhá, trochu utáhne, 80. Levá 6, 30, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 100. Horizont, váže, levá 5, dlouhá, utáhne, 80. Bacha, levá 4, kope, 50. Levá 4, utáhne, 50. Krátká, pravá 5, 30, ten skok. Pravá 4 plus, dlouhá, utáhne, 70. Opatrně, krátká, levá 6, most, levá 2, neřeš, bordel, levá 4, přes horizont, 40, pravý vracák, dlouhá, velké hrboly, 120. Bacha, pravá 5, 40, levý vracák, neřeš, přes most. Klikaté, 40, krátká, pravá 4, přes horizont, 60, levá 6 plus, 50, krátká, levá 6, pravá 6, přes kopeček, levá 6, řízní, trochu zavře, kope, váže, krátká, pravá 5, 60, pravá 6 plus, přes horizont, 100, pravá mírná, přes horizont, 80, bacha, krátká, pravá 4 plus, 70, levá 4, řízní, přes horizont, 70, pravá 5, dlouhá, velké hrboly, utáhne, 200, pravá 5, 40, levá 5, 200, horizont, drž se uprostřed, 120, bacha, pravá 6, 60, levá 5, trochu utáhne, 80, pravá 2, utáhne, na most, kope, 80, horizont, váže, pravá 4, do kopce, 70, levá 5, dlouhá, pravá 5, přeskok, bacha, 30, krátká, levá 4, 50, kopeček, pravá 2, bordel, 30, levá 2, bordel, kope, 30, levá 3, neřeš, utáhne, přes kopeček, 80, pravá 4 plus, 30, pravá 3, neřeš, 30, kopeček, levá 2, dlouhá, otevírá, levá 4, pravá 1, neřeš, 40. Levá 4, přes horizont, 250. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 80. Krátká, pravá 6, 40, krátká, pravá 5 plus, 60, krátká, pravá 5, 50, pravá 4, utáhne, váže, levá 4, přes horizont, zavře, pravá 2, bordel, 30, levá kosa, 40, pravá 5, skok, na most, brzda, z kopce, váže, pravá 2, 60, levá 6, 70, levá 2 a máme to za sebou. No už jsem to taky zajel rychlejš, ale budíš. Na safe.
pěkně bez nějakého poškození a všeho zatím. Zatím je to dobrý. Pátý místo. Celkově jsem tady poskočil na 27. Tady ten Just 911, ten dost často jede dost podobně jako já v těchto těch soutěžích. Z toho tam vidím někde vedle sebe. Krim 1. 2, a to je co? Nějaká ta horská RZ. Hlavně opatrně. Ne, trefit traktor, myslím, 3, že to je v týhletý. 2, 1, jeď, bacha, 40, retarder zprava, 50. Levá 5, krátká, pravá 3, levá 1 plus. Dlouhá, otevře, utáhne, špatný profil, kope, 70. Pravá 5, 40, bacha, levá 5, přes kopeček, váže, pravá 1 plus. Hodně dlouhá, dvakrát. Pravá 2, klouže, špatný profil, 60. Říkám, levá já 4, jsem to nečekal takhle brzo. Kope, levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 60. Pravá 4, hodně dlouhá, potom neřeš, 50. Klikaté, pravá 5, 80, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 100. Pravá 6, 60, pravá 4, utáhne 3, poloviční, 40, levá 6 plus, 60, krátká, pravá 5, levá 2, neřeš, levá 1 plus. Pravý vracák, rozšíří, 40, krátká, levá 2 plus, krátká, pravá 4, levá 1, neřeš, pravá 1, neřeš, pravá 2, neřeš, 70, bacha, levá 1, pravá 1, neřeš, levá 6, dlouhá, utáhne, 50, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, drž se vlevo, 80, bacha, retarder zleva. Pravá 2, levá 2, 60. Levá 2, pravá 2, 80. Krátká, levá 4 plus, 50, bacha, pravá 6, utáhne, váže, levá 2, neřeš, do dělíku. Levá 2, neřeš, přes horizont, krátká, levá 3, potom neřeš, pravá 3 plus, hodně dlouhá, utáhne 1, 150. Levá 6 plus 80, krátká, levá 5, řízní, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá, pravá 3, váže, pravá 1, otevře, utáhne, 100. Pravá 5, řízní, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne, pravá 4, utáhne, poloviční, drž se uvnitř, levá 4, dlouhá, utáhne, 120. Levá 3, neřeš, pravá 1, neřeš, 160. Pravá 4, váže přes horizont, krátká, pravá 3, zavře. Levá 3, poloviční, tyč na vnějšku, 100, dvakrát, pravá 4, neřeš, utáhne 3, zavře, levá 5, 200,
Bacha. Horizont, pravá 5, přeskok při brzdi, 80. Levá kosa. Pravá 5, levá 2, zavře, váže, pravá 3. Pravá 5 plus, utáhne. Levá 6, na horizont, pravá 6, 120. Levá 5, přes horizont, utáhne a zavře, váže, pravá 3 plus, neřeš, klikaté, 180. Bacha, přes kopeček, levá 3, neřeš, zavře, klikaté, 300. Bacha, bacha. Pravá 3, utáhne, váže, pravá 1, klouže, váže, krátká, pravá 3, neřeš, 180. Pravá 5, přes horizont, drž se vlevo, pravá 4, utáhne a zavře, váže, levá 2, neřeš. Pravá 3, 70. Levá 3, utáhne, pravá 3, řízí, trochu zavře. Horizont, 60. Levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 4, řízí, 60. Pravá 5, utáhne. Levá 2. Pravá 2, trochu zavře, 60. Levá 6, 100. Levý vracák, dlouhá, konec utáhne. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, drž se uvnitř, levá 3, zavře. Krátká, pravá 4, krátká, levá 3. Krátká, pravá 3, levá 3, zavře. Klikaté, 150. Pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, váže, levá 4, neřeš. Levá 3, utáhne. Pravá 3 plus, řízí, krátká, pravá 4, levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 4, krátká, pravá 3 plus, řízí, 80, bacha, pravý vracák, neřeš. Levá 4, levá 4 plus, dlouhá, pravá 4, řízí, váže, levá 3, zavře. Pravá 4, řízí, jest, přežili jsme to. Jest, přežili jsme to. 20. místo, to není vůbec zlý. Ale dokonce jsem si zlepšil i to osobní rekord v Group A8. 5,1 sekundy. Což je zajímavé, protože jsem to nejel ani jako úplně naplno. Musím říct teda to, že mi to auto sedí i díky tomu setupu, co mám od Falka. Že na takových těch někdy, kdy tam dojde trochu k takovému tomu třeba probrždění a tak, tak to auto jakoby drží, jo, kdyby to byl ten default, tak už by se to určitě utrhlo. A tady prostě jakoby to auto snese docela dost. Myslím, že mě to tam možná párkrát i zachránilo, třeba na takových těch RZ-tách, kde je ten bordílek, kde se tam jakoby na něm zabrzdí. Takže při tom defaultním setupu bych podle mě už byl třeba někde v hodinách.
musím začít se to vyprodávat. Hele, Falko, business jako prase, hele. Trh je otevřený. Tak a teď pozor, jo. Pozor, tady budeme mít nějaký dump. Je otázka, jestli si na to vzít dry gumy, nebo jestli si dát tady nějaký ty intermedia. Má to cenu vůbec? Proč lení TTR za zvýhodněnou cenu? No samozřejmě. Věrnostní sleva. Když si teďko dám tady ty intermedia, tak je potom pojedu i tady. Protože tam není výměna pneumatik. Jo. Ten dump většinou jako se dá jet na těch suchých. Záleží, co to je za RZ, no. A já tam asi nechám ty drajka. Pojedu prostě opatrně. Na ten Zvinec Skalsko. Tady je light rain, tady je no rain dokonce. A tady je hazy clear, což znamená, že to je vlastně taky jako bez deště, no. Já to dám na ty drajka. Mělo být v pohodě. U mě je Audi 200 autobus, můžeš nás odvést. Nastupte si, hele. Teď stojím to v servisní zóně, můžete si nastoupit, já vás povezu tady. Po rezetě. Není problém. Místa je tu dost, hele. Libora si, čau. Budeš mít zbytečnou váhu, nevadí. Hele, já jedu stejně jenom takovou rekreační jízdu. Falko, k perničkovi do auta nevlezu. To je vůl. Máš suchý? Já vím, že mám suchý, já mám suchý schválně. To je součást strategie, nebo Liberace. Možná to bude špatná strategie, ale uvidíme. Let's go. 3, 2, 1. Jeď. Pravá 2, přijízdni. Levá 2, zavře. Uvnitř pozor, přes horizont, 50. Pravá 3, dlouhá, 40. Víc zavrzdit, ale vypadá to, že to bude dobrý. Levá 2, utáhne, přes horizont. Pravá 4, most, zavře. Levá 2, pravá 1, dlouhá, utáhne. Levý vracák, pravá 4, 60. Levá 2, pravá 2, 60. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 80. Krátká, levá 3, pravá 3, neřeš. Pravá 5, 120. Pravá 3, krátká, řízni, levá 4, 200. Levá mírná, 120. Přes horizont, levá mírná, 120.
Pravá mírná, levá mírná, 100. Pravá 6, dlouhá, 60. Levá 2, neřeš, 250. Pravá mírná, přes horizont. Levá mírná, 140. Pravá 4, utáhne 3, zavře, kope. Levá mírná, 100. Pravá mírná, 100. Levá mírná, 150. Přes horizont, levá 6, 50. Pravá 3, krátká, levá 2. Pravá 4, řízni. Přes horizont, pravá mírná, 160. Levá 3, utáhne, zavře, 160. Pravá 6, 100. Krátká, pravá 4, neřeš, 160. Pravá 4, řízni, krátká, levá 3, mínus, zavře, levá mírná, 300. Klikaté, levá 4, ostrá, uvnitř pozor, 250. Levá mírná, 60, skok, 150. Pravá 5, pravá 4, řízni, utáhne, zavře. Levá 2, 250. Pravá 6, dlouhá, 100, levá mírná, 350. Přes horizont, 160. Pravá 6, dlouhá, 120. Levá 2, zavře, 100. Pravá 4, utáhne 2, 50. Levá 6, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 180. Levá 5, dlouhá. Pravý vracák. Pravá 6, 70. Pravá 4, klikaté, 120. Levá mírná, levá 5, 120. Levá 1, řízni. Levá 2, řízni, 70. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Pravá 2, stísněná, 70. Levá 5, pravá 2, plus, levá 5, dlouhá, 120. Pravá 3, krátká, zavře, 120. Levá 5, 140. Levý vracák, přes horizont, 140. Pravá 3, utáhne 2, levá 6, 120. Přes horizont, pravá 5, 150. Pravá 2, 250. Klikaté. Pravá mírná, 120. Levá 3, 70. Levá 6, 200. Pravá 3, neřeš, zavře. Levá 4, 300. Klikaté, 200. Pravá 1, 180. Tady už letí hysteriky, jo? Paráda. Pravá 3, dlouhá, morme, čau, čau. Utáhne, levý vracák, 100. Pravá
Pravá mírná, dlouhá. Pravá jedna, kope. Levá jedna, řízni, 60. Levá čtyři, řízni, přes horizont, horizont, drž se uprostřed, skok, 150. Pravá jedna, dlouhá, 50. Pravá šest. Levá pět, neřeš, levý vracák. Pravá šest, 120. Levá pět, 140. Levá čtyři, 250. Pravá pět, dlouhá, otevírá, 250. Pravá šest. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne dva, zavře. Levá tři, krátká, přes horizont. Pravá čtyři, krátká, levá čtyři, krátká, 60. Levá dva. Levá šest. Levá šest. Levá šest, 300. Levá mírná, 120. Klikaté, 250. Pravá čtyři, dlouhá, 120. Levá šest. Levá dva, zavře. Pravá čtyři, zavře. Pravá tři, řízni, hodně dlouhá. Dneska to bude rekordní, rekordní počet puštění odměny Falco. Levá tři, zavře, 140. Pravá mírná, pravá pět, dlouhá, 200. Levá tři, zavře, 180. Levý vracák, 120. Pravá čtyři, utáhne dva, pravá tři, špatný profil, 180. Levá pět. Pravá tři, zavře. Levá mírná, 160. Levá pět, 350. Pravá šest, 140. Pravá šest, 70. Pravá šest, pravá čtyři, řízni, utáhne dva, zavře. Levá pět. Pravá šest, utáhne čtyři, přes horizont, 200. Levá pět, přes horizont, 140. Pravá tři, dlouhá, táhlá, utáhne, 100. Levá tři, dlouhá, táhlá, utáhne, 70. Pravá jedna, pravá šest, 80. Levý vracák, 30, pravá pět. Levá tři, krátká, pravá tři, krátká, zavře. Levá tři. Levá dva. Pravá dva, zavře. 120. Pravá mírná, 200. Bacha, levá tři, kope, 70. Pravá jedna, dlouhá, táhlá. Levá čtyři, utáhne, levá pět, 60. Levá čtyři, most, levá dva. Cíl. Jest, jo, 15. nakonec, jo. Jsem docela zabral na konci asi. Ten tam byl přes 20. místo furt.
bylo to trošku v dešti, takže jako rekordy tady třeba nebudu. No, celkově ve třídě už jsem 19. Kolika? 79 lidí to tady dojelo. A já už jsem 19. Pomaličku se posouvám nahoru. Tak doufejme, že to vydrží. Roadside service. Máme teprve 10. RZ-tu a už to jedu skoro 2 hodiny, tyjo. Tak tady bude potřeba dávat bacha na těch kostkách blbejch. Tam to bude potřeba opravdu opatrně. Ještě v takový mlze, no tak. To teda teď bude 3, 2, hodně těžký. 1, jeď, 160. Pravá 6, 60. Pravý vracák. Levý vracák, 50. Tady to bude hodně prodávačka. Krátká, pravá 5, 200. Krátká, levá 5. Krátká, pravá 5. Levý vracák, 50. Krátká, pravá 6, 100, pravá 4, levá 3, neřeš, 70, pravá 6, 60, levá 6, dlouhá, utáhne, 100, brzda, pravý vracák, krátká, levá 5, 180, levá 5, neřeš, zavře. Pravá 5, dlouhá, 140. Bacha, brzda, klouže, pravý vracák. Levá 4, 50. Levá 6, 80. Pravá 5. Bacha, klouže, levá 5, dlouhá, konec utáhne, 3, 50. Pravá 6, 80. Levá 5, poloviční, 50. Pravá 3 plus, dlouhá. Pravá 6, 120. Levá 5, dlouhá, neřeš. Levá 6, brzda, 70, bacha, drž se vpravo, retarder zprava, 200. Levá 6, hodně dlouhá, 120. Pravá 6. Hodně dlouhá, utáhne, otevře, 60. Levá 5, dlouhá, neřeš, 100. Levá 6, dlouhá, 100. Bacha, brzda, retarder zleva, 120. Levá 6. Pravá 6, neřeš, levá 6, 300. Bacha, pravý vracák, 80. Levá 4, 70. Pravá 4, neřeš, 80. Levý vracák, neřeš,
krátká, levá 5, 180, levá 6, pravá 5, dlouhá, utáhne, nezeš, 250, krátká, pravá 6, 50, krátká, levá 5, 100, bacha, levá 4, dlouhá, utáhne, pravý vracák, nezeš, levý vracák, 50, pravá 4, 60, pravá 3, 50, levá 2, nezeš, 80, pozdě, levá 2, nezeš, 50, pravý vracák, váže, levý vracák, 40, krátká, pravá 5, nezeš, 50, pravá 4, 250, pravá 6, dlouhá, 80, brzda, pravá 3, táhlá, levá 3, dlouhá, utáhne, nezeš, 100, pravá 5, váže, levý vracák, nezeš, do cíle. Cíl. Uf, tohle je náročný v té mlze. I na to soustředění jako vůbec celkově. Ale dobrý, zvládli jsme to. Zvládli jsme to. Mlha jako od Valdy, ano, ano. Krásná, že by se dala krájet. Ale 17. místo není špatný. Ale Lupi stojil se stejným autem jako já. No, o půl minuty byl rychlejší. To není tak strašný, protože já jsem jel jak posraný. Teď ještě Komárov v mírném dešti. A pak ještě nějaká další a pak už by to mělo být zase krása, sluníčko, paráda. Tři, dva, jedna, jeťeť, 30, pravá 4, minus, řízdy, levá 5. Pravá 6, stop, levá 4, zavře, klouže, most, 180, pravá 4, zavře, most, levá 6, 70, pravá 3, řízdy, levá 1, řízdy, pravá 4, pravá 6, 50, levá 5, pravá 1, řízdy, levá 2, řízdy, 100, pravá 4, řízdy, 60, levá 5, utáhne 2, pravá 6, levá 3, řízdy, 100, levá mírná, pravá 1, řízdy, levá 2, řízdy. Pravá 5, 180. Levá 4, řízdy. Drž se vlevo, opatrně. Retarder zleva,
přes horizont, stop. Pravá 4, levá 2, řízí. Levá 5, dlouhá. Pravá 4, utáhne přes horizont, levá 3, mínus, řízí, 250. Pravá 6, levá 5, 200. Opatrně, levá 2, zavře, pravá 3, utáhne poloviční, 80. Pravá 4, dlouhá, otevírá, stop. Levá 6, pravá 5, krátká, levá 3, zavře, most, 80. Levý vracák, řízí, levá mírná. Pravá 1, řízí, 140. Levá 1, řízí, pravá 5, 60. Pravá 4, zavře, klouže, levá 5. Pravá 4, 300. Přes horizont, 140. Pravá 6, 250. Opatrně, levá 2, řízí, pravá 2, řízí. Levá 1, pravá 1, 80. Levá 3, utáhne, most, pravá 5. Cíl, dáme to ještě jednou. Dáme to ještě jednou, nevím, nevím, jak je to tam postavené. Ale tady krásná práce, favorit. Jo, má někdo připravenýho na nový CSR, ještě na něm nemá polepat Star Hunters. Ale už se tady tváří na to, že by vyrazilo na trať. No, 18. No. Není, to není špatný. To není špatný. Planina 2. Go. Co ten Svenda, jak mu to jde, ten historik? Koukáte někdo? Jo, jo, oni jak odpadávají, tak já jdu nahoru, no, protože tady to je fakt o tom jako hlavně přežít, no. Kvůli týhle RZ to resetovali, jo, tak já už jsem jí jednou projel, tak doufám, že se mi to podaří i na podruhý. 3, 2, 1, je tětě 30, krátka, 130 RS, levá 6, pěkně. 60, pravá 6, kope 70, opatrně, skok 180, krátká, pravá 5, pravá 4, 80, pravá 3 plus 80, levá 6, 120, pravá 6, hodně dlouhá, 120, levá 2, bordel, 60, bacha, levá 5, přeskok, drž se vlevo, stop,
krátká, pravá 5, váže, kope, pravá 3, dlouhá, trochu utáhne, 80, levá 6, 30, pravá 4, dlouhá, konec utáhne, 100, horizont, váže, levá 5, dlouhá, utáhne, 80, bacha, levá 4, kope, 50, levá 4, utáhne, 50, krátká, pravá 5, 30, pravá 4 plus, dlouhá, utáhne, 70, opatrně, krátká, levá 6, most, levá 2, neřeš, bordel, levá 4, přes horizont, 40, pravý vracák, dlouhá, velké hrboly, 120, bacha, pravá 5, 40, levý vracák, neřeš, přes most. No víš, teď mě to zase, ten setup podle mě zachránil, tady bych krátka, na tom kouznul mnohem víc, na ten default přes horizont, 60, levá 6 plus 50, krátká, se to lehce se to sklouzlo, ale hned se to, hned se to srovná zase prostě. Řízní, trochu zavře, kope, váže, krátká, pravá 5, 60, pravá 6 plus, přes horizont, 100, pravá mírná, přes horizont, 80, bacha, krátká, pravá 4 plus, 70, levá 4, řízní, přes horizont, 70, pravá 5, dlouhá, velké hrboly, utáhne, 200, pravá 5, 40, levá 5, 200. Horizont, drž se uprostřed, 120, bacha, pravá 6, 60, levá 5, trochu utáhne, 80. Pravá 2, utáhne, na most, kope, 80. Horizont, váže, pravá 4, do kopce, 70, levá 5, dlouhá, pravá 5, přeskok, bacha, 30, krátká, levá 4, 50, kopeček, pravá 2, bordel, 30, levá 2, bordel, kope, 30, levá 3, neřeš, utáhne, přes kopeček, 80, pravá 4 plus 30, pravá 3, neřeš, 30, kopeček, levá 2, dlouhá, otevírá. Levá 4, pravá 1, neřeš, 40. Levá 4, přes horizont, 250. Levá 5, dlouhá, přes horizont, 80, krátká, pravá 6, 40, krátká, pravá 5 plus, 60, krátká, pravá 5, 50, pravá 4, utáhne, váže, levá 4, přes horizont, zavře, pravá 2, bordel, 30, levá kosa, 40, pravá 5, skok na most, brzda, z kopce, váže, pravá 2, 60, levá 6, 70, levá 2, za cílem, dobrý. To je 12. jo. Já stoupám, pořád stoupám. Panda Crash na sálach, ty, oh. Ale jede, dobrý, no. Tak hlavně, aby ho nechytla policie. Jedeš líp jak Standa, no to bych asi netvrdil úplně. Jedu na takovou jistotu, jako jo. Netlačím zbytečně, jedu tak akurát. Je to prostě endurance závod tohleto a důležitý je dojet, že jo. Nemám žádný ambice, že bych tady s někým jako závodil o bednu nebo tak. Pomaličku takhle, hele, ono to vyblázní, některý odpadnou prostě, který jedou o ty první příčky třeba, tak se prostě
takhle jako tím trpělivým výkonem dostanu předně, že jo. Už nejede, to Standa to vyklopil úplně, jo, někde. Jak uvidíme, jestli se k těm historikům dneska dostaneme, no. Chladič? Kde jsem vzal chladič? Nic jsem nikde neboural. Je moc vedro venku. Tak a teďko poslední dumpová RZ a pak Gigrebo. Pane bože. A není tam změněna pneumatik. To bude masakr. Aspoň myslím, teda nevšiml jsem si, že by tam byla změna pneumatik. Tři, dva, jedna, jeď, bacha, 40, retarder zprava, 50, levá 5, krátká, pravá 3, levá 1+, dlouhá, otevře, utáhne, špatný profil, kope, 70, pravá 5, 40, bacha, levá 5, přes kopeček, váže, pravá 1+, hodně dlouhá, dvakrát. Pravá 2, klouže, špatný profil, 60. Aha, po druhý se nenachytám tady. Levá 4, na traktor. Utáhne, kope. Levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 60. Pravá 4, hodně dlouhá, potom neřeš, 50. Klikaté. Pravá 5, 80, bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 100. Pravá 6, 60, pravá 4, utáhne 3, poloviční, 40, levá 6+, 60. Krátká, pravá 5, levá 2, neřeš, levá 1+. Pravý vracák, rozšíří, 40, krátká, levá 2+, krátká, pravá 4, levá 1, neřeš, pravá 1, neřeš, pravá 2, neřeš, 70, bacha, levá 1, pravá 1, neřeš, levá 6, dlouhá, utáhne, 50, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, drž se vlevo, 80, bacha, retarder zleva. Pravá 2, levá 2, 60. Levá 2, pravá 2, 80. Krátká, levá 4+, 50, bacha, pravá 6, utáhne, váže, levá 2, neřeš, do dělíku. Levá 2, neřeš, přes horizont. Krátká, levá 3, potom neřeš, pravá 3+, hodně dlouhá, utáhne 1, 150. Levá 6+, 80, krátká, levá 5, řízní, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá, pravá 3, váže, pravá 1, otevře, utáhne, 100. Pravá 5, řízní, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne, pravá 4, utáhne, poloviční, drž se uvnitř, levá 4, dlouhá, utáhne, 120. Levá 3, neřeš, pravá 1, neřeš, 160.
4, váže přes horizont, krátká, pravá 3, zavře. Levá 3, poloviční, tyč na vnějšku. Stop. 2x, pravá 4, neřeš, utáhne 3, zavře. Levá 5, 200. Bacha. Horizont, pravá 5, přeskok při brzdi, 80. Levá kosa. Pravá 5, levá 2, zavře, váže, pravá 3, pravá 5 plus, utáhne, levá 6, na horizont, pravá 6, 120, levá 5, přes horizont, utáhne a zavře, váže, pravá 3 plus, neřeš, klikaté, 180. Klid. První krizovka. Bacha, přes kopeček. Levá 3, neřeš, zavře. Klikaté, 300. Bacha. Pravá 3, utáhne, váže. Pravá 1, klouže, váže. Krátká, pravá 3, neřeš, 180. Pravá 5, přes horizont, drž se vlevo, pravá 4, utáhne a zavře, váže, levá 2, neřeš. Pravá 3, 70. Levá 3, utáhne, pravá 3, řízni, trochu zavře, horizont, 60. Levá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 4, řízni, 60. Pravá 5, utáhne, levá 2, pravá 2, trochu zavře, 60, levá 6, 100, levý vracák, dlouhá, konec utáhne, krátká, pravá 4, 80, pravá 4, utáhne, drž se uvnitř, levá 3, zavře. Krátká, pravá 4, krátká, levá 3, krátká, pravá 3, levá 3, zavře. Klikaté, 150. Pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, váže, levá 4, neřeš. Levá 3, utáhne, pravá 3 plus, řízni, krátká, pravá 4, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 4, krátká, pravá 3 plus, řízni, 80, bacha, pravý vracák, neřeš, levá 4, levá 4 plus, dlouhá, pravá 4, řízni, váže, levá 3, zavře. Pravá 4, řízni. Jet, přežili jsme to. Přežili jsme to, ale byla tam taková menší krizovka. První vlastně za celou dobu, co teďko jedu. Mě to trošku otuskálo, skálu jsem si tam škrtnul a trošku mě to odhodilo na ty protější svodidla, naštěstí jsem to tam nikde nezvrhnul. Možná, že mě ten setup zase trošku zachránil. Ale přežil jsem to, to je základ. No, maličko jsem tam nakukoval i do top 10. Jsem 13. jo. Pořád 79. To je to. Ale ve 12. to úplně zahodilo, teda tady. Jsou tady velký ztráty. To samé je srka, no. Ono samozřejmě ty
ty největší ESA to stejně pojedou na konec ať. Jo, toho Lupise jsem. Bo tam byl a Jack. Valie, já jsem jenom slepej. Říkal, že by zmizel. Bereš takhle, tak na konci nekoukneš do top ten. No, to asi ne. A ještě pojede spousta borců, který mě pojedou, ale i tak je to hezký. A teď tady máme teda tři gravelový RZ-ty bez možnosti jako změnit si gumy, jo. Nic no, tak pojedeme opatrně. Tři, dva, jedna, jeď, pravá tři, levá tři, skok, možná, levá dva, rozšíří, na asfalt, stop, pravá mírná, stop, přes horizont, pravá pět, pravá čtyři, řízni, levá tři, řízni, utáhne, pravá jedna, řízni, levá pět, krátká, na šotolinu, pravá dva, drž se uprostřed, skok. Drž se uprostřed, skok, 80. Pravá pět, neřeš, 120. Levá jedna, utáhne. Pravá jedna, kope. Přes horizont, pravá pět, drž se vpravo, 120. Pravá dva, na asfalt. Ne, ježiši. Tak to bylo úplně dementní. Levá dva, řízni, 120. Levá pět, vaříme, 120, 120. Pravá tři, stop. Pravá jedna, na šotolinu. Levá dva, řízni, 200. Půjdeme opatrně, no, budeme doufat. Přes horizont, 140. Levá dva, 60. No a to je přesně ono, tohle to je taková blbost, vlastně nic dva. Skoro a teď ti to zkazí celý závod. Levá pět. Pravá tři, řízni. Pravá dva. Levá dva. Rovně, pravá tři, řízni, levá dva, řízni, rovně, stop, pravá šest, přes horizont, pravá pět, pravá čtyři, řízni, levá tři, řízni, utáhne, pravá jedna, levá pět, krátká, na šotolinu, pravá dva, drž se uprostřed. Váže přes horizont. Skok, 80.
Pravá 5, nezeš, 120. Levá 1, utáhne, 60. Pravá 1, kope. Přes horizont, pravá 5, 120. Pravá 2, na asfalt. Levá 2, řízni, 100. Levá 5, 120. Pravá 3, 100. Pravá 1, na šotolinu. Levá 2, řízni, 250. Já od té doby, co jsem se naučil tady nezabloudit, tak jim mám taky docela rád. Přes horizont, 140. Levá 2, 80. Ale teď mě teda nepotěšila úplně, no. Pravá 2. Levá 5. Teď se dojedu, ale problém bude, že nedojedu asi tu další, no. Pravá 2, na asfalt. Uvidím. Vidíme se to nějak. Jak pošetřit. Levá 2, bacha bacha, kopeček. Levá 2, na šotolinu. To si děláš srandu. No tak to ne. Tak to jsem čekal, že to dojedu aspoň tady do toho konce. 50 metrů před koncem, nebo kolik. A jak to najednou chcíplo úplně z ničeho nic, tyjo. Tak to vidíte, jo. Prostě jedna drobounká chybička úplně. Působená v podstatě s tím, že jsem tam jako v podstatě neviděl, ale... Já tam chci dojet, prosím. Já právě se snažím přes tu spojku. Jenže on ten starter za chvilku stejně vybije baterku. Schválně, když tam tu pomoc ještě, jestli mě to třeba nepomůže. Tak ne. Tak a máš po baterce. Já chci jet dál, prosím. Ale ten starter furt jakože jede, ale
To auto už se nehne ani o milimetr. Pojď, plný plyn. Počkej, protože já to mám neutral, to jsem ale vůj. Já nechci skončit. To je tak nefér tohleto. Ach jo. Už se to nehne prostě. Plnej plyn. Pojď, kamaráde. Bude to mít třeba na pětku větší záběr. Zjeď to. Tady to není ani z kopce prostě. To je blbý. Já jsem nečekal teda, že to takhle zasne. To jelo jakože na pohodu. A to byly nějaký jako 2 kilometry. Jako na to takhle brzo. Ani nehnal, že jo. Jindy to vydrží těho 11. Tady když potřebuji 50 metrů dojet, tak ne. Zrovna tady, tyjo. No nic, přátelé, je to smutný, ale bohužel. Jo. Zavolám diváky o pomoc jednou. To už se nehne. To už se bohužel nehne. Je mi to líto, bylo to moc pěkně rozjetý a skončilo to prostě kvůli jedný. Ani tak, no, neřek chybě, no, spíš. Jsem tam prostě neviděl, no. Já se schválně tam podívám na ten replay, jako kolik jsem tam. Tak jsem tam jako ťuknul a jako tam celý byl. No nic no. Mohlo to být SRMko na celý den, ale aspoň si teda to vyzkoušíme tu Fiestu a dáme si historika, no. 3, 2, 1. Ale jakoby, fakt mě to mrzí teďko, protože to bylo tak krásně rozjetý. Urychlíme. Jo, mě tady totiž vyhodil nějaký hrbol, no. No, a zbytečně. Ani na 4 km, nechápu, že to auto nedojde. Jindy prostě dojedu 11 km a tady ne. No, jim to vyhodil ten zadek a já jsem přidal, že už jsem to do zatáčky. Ale bylo to prostě v nějaký rychlosti, no.
kilometrech, no, tak asi se to dá pochopit. No nic no. Tak Seremko v háji. Jako teoreticky bych ho mohl ještě to. Právě no, jak jsem už přidával, že půjdu do té zatáčky a ono mě to vyhodilo a to byla ta chyba, no. Teoreticky bych to mohl dojet, ale mě už to pak, jak už jsem to zkazil, takhle jednou mám tam prostě nějakých tady, já nevím, 15 SR-ek, tak už mě to prostě tolik jakoby nebaví a stejně bych tady rozbil. Takže na to dojedu třeba potom. Ale teď jsem zklamaný a nemám na to už návod.